A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Bořek Slezáček. Bořek Slezáček, si jsem dneska odskočil tady z divadla, protože... Hořelo. No hořelo, ale vy jste měli mít představení odpoledne, ne? Ano. A už během toho odpoledního hořelo? Ano. Jako... Já jsem nechtěl, omlouvám se. Ne, ale hořelo, jako byl cítit dým a tak, jo. No, uprostřed první poloviny se najednou na jevišti objevili požárníci, hasiči si říkal vlastně, policajti a řekli nám, že hoří, že máme odejít. Odejít. Tak jsme odešli. No tak nám se to celkem hodilo, protože jste aspoň přišel včas, ale prosím vás, Božku, vy teď hrajete v tom Místočinu Ostrava. Ano. Kde hrajete velmi speciální postavu, kterou by jen tak někdo zahrát nemohl, protože vy tam mluvíte polsky, jak, nebo jak, že jo? Spíš česky s polským přízvukem. Česky polsky, s polským přízvukem. Jenom občas, ano. No, což teda díky tomu, že jste tady rodilej, tak o to vám to jde líp, ne? Nebo díky tomu to umíte, ne? Snažil jsem se, myslím, že to je jediný důvod, pro kterým jsem tu roli dostal. Že to... umím polsky teda. A tak vy jste to kdysi dělal, dokonce jsme se poznali v období, kdy jste to dělal, nebo různě moderoval a tak dále. Ano. Vy jste si pak dal takový jaksi divočejší období, že jo? Jak to sám nazýváte? Hezky řečeno. No, ale tak to se někdy přihodí. Důležitý je, že jste se z něj zase dostal k tomu svýmu standardnímu počínání. Tak on člověk nikdy nesmí ztratit ostražitost. No. No ne, ale tak je pravda, že... To se stane leckomu, proč ne, že jo, nebo to, jaký to má následky, ale u vás dobrý, vy jste šťastně s partnerkou, máte dítě, že jo, dvě děti, jak jsou starý? 7 a 11. No to, tak co, jste šťastný, ne? Jsem. A partnerka vás podržela? Já jsem myslel, že se zeptáte, a partnerka je šťastná? Ne, to, ta odpověď od vás by nebyla úplně platná. Jako... Myslím si, že jak kdy. Ale vy žijete nějak stranou trošku, ne? Že jste na venkově. Jo. Ano. To byla jedna ze součástí mojí terapie, když jsem se rozhodl, že přestanu konzumovat alkoholické nápoje. Tak, budete řádnej. Ano, protože v Praze, když zaparkujete auto a pokud se vám podaří trefit domů, když ho zaparkujete, tak po cestě domů minete 6 barů, tak na 5 vypláznete jazyk a v tom 6. bohužel skončíte. Což se vám na venkově úplně tak jako nestane. Ne. A tam jste ještě řekl takovou vzpomínku na minulost, když zaparkujete auto. To v Praze odpadlo. Tam už jenom míjíte ty bary, když tak, ale zaparkovat auto v Praze je na úrovni životního zážitku. Tak je to docela drahý. No, a je to navíc drahý. No ne, ale tak v tom jste se dobře našel, ne? Že jste se stal hercem muzikálovým i činoherním a k tomu si teda moderujete, jako jste kdysi moderoval? No, tomu se říká diverzifikovat činnosti. No, tak jste rád, ne? Jsem. No, jste spokojený? Jsem šťastný. Šťastný. Šťastnější jsem rozhodně nikdy nebyl. No, a je to na vás i vidět, bych řekl. Děkuju, na vás taky. No, já jsem šťastný, že jste šťastný. Jste přející vesmírně. No. No ne. Kolik let vy jste žil v Ostravě? Já jsem se z Ostravy odstěhoval po vysoké škole. To znamená, já nevím, třeba ve 24, 25. Trochu jsem cestoval. A jste pak byl ve Španělsku nebo ne? Ano, chvíli a tak různě. Když jsem dostal pas, tak proč to nevyužít? Ano. A pak jsem se přestěhoval do Prahy, takže jsem vlastně 24 let v Praze. Nebo respektive už zase nejsem v Praze. Teď už zase nejste, ale byl jste tam zhruba tak dlouho jako tady teda předtím. No a tak tady ta Ostrava byla jiná v tom období, kdy jste tu žil tenkrát. Já jsem si někdy, no byla trochu bohatší. Já jsem si někdy v Praze nezvyk a vždycky budu Ostravák. A to má hodně lidí z Ostravy. Já, když jsem tady, tak musím říct, já se tu cítím jako doma.
Já když v Praze potkám fanoušky Baníku, jak se hned k ním přidám, tak... A jdu kus cesty domů a pak zahnu domů. Tak... Já taky. Taky, ne? No ale tak když jste teďko, jak si na tom venkově, jste nějak daleko od Prahy, ne? Tak... No, asi 20 km. 20 km, ale abyste nebyl v tom Šrumci, to na vás působí blahodárně, máte ty dvě malé děti, no tak já to vidím jenom jako rozzářený život, hele, ten váš příběh. Samý pozitiva. A neuvažujete o tom, že byste to sepsal i s tím, co jste si prožil v tom dramatickém mezidobí? To trvalo taky pár let, že jo? Já si to moc nepamatuju. Aha. Já jsem vám chtěl říct, že on to nikdo nepopsal. Já zapomněl, že většina si to nepamatuje. Honzo, já hodně času trávím v autě a jezdím sám, jedu třeba z divadla, z představení a tak. A jezdím dlouhý štreky a teď tak člověku jako uletějí ty myšlenky a já si třeba na něco, najednou ze tmy na mě vyskočí nějaká vzpomínka, já se úplně zmenším. Tak a držím ten volant, říkám si, ne, ne to, co neudělal jsem to. Že jsem tohle to neudělal. Já se vám vybavuju. Já se jako dodatečně stydím. No, prostě už se to vzít zpátky nedá. Konec dobrý, všechno dobré. Konec dobrý, všechno dobré a on to taky čas maže. A třetí věc je... Nemaže. U některých lidí ne. Ne. Já třeba si je nepamatuju, ale vím, že oni mě jo, podle výrazu tváře. No, ale tak výhoda je, když vy si je nepamatujete, tak vás nikdy nebude mrzet, že oni si to pamatujou. Jo, to je jako s malýma dětma, když tě nevidím, já nevidíš ty mě. Tohle. No, jistě. Jsem schovaný. To je ono. No, ale tak je to nejlepší. Důležitý je, co bude. Hlavně, co bude, ne co bylo. Skoro, že nejste ředitel všech pražských divadel. Ale pro? Jako, neobávajte, takový, několik lidí mi říkalo, že jste velmi svědomitý, pečlivý, chodíte včas. Takový opak Božka Slezáčka před řadou let. Vy jste na mě strašně, vy budete něco chtít po mně. Ne. Ne, nejsem Ostravák. To byste viděli tak rovnou. Ne, ale tak znáte to mezi hercema, ta fáma letí, ne? Tak vy máte velmi dobrou fámu. To mě těší. No tak, tak co by vám mohlo bránit v práci? To se bude jenom zlepšovat. No jenom já sám sobě můžu bránit v práci samozřejmě. Ve vašem případě, to je pravda. Ale já myslím, že už to máte vyřešený, ne? Já občas si zajdu pohovořit s mojí lékařkou, protože zlomenou nohu nepřechodíte, takhle jo. A s každou nemocí se musí chodit lékaři a paní doktorka mě neustále klade na srdce, chce mě vždycky mi volá, už jste tady dlouho nebyl, tak co? Jak se nám čeká, že už jsi ho ožral trošku. A je možná trochu... Slezáček se, mám čas. No. A neustále mi klade na srdce, že člověk vlastně to nikdy nemá za sebou. Já nejsem abstinent, ale abstinující alkoholik, ano. A to je velký rozdíl, jo? Je důležitý, i spoustě mých kamarádů okolo toho divadla se točí hrozně ožralu, to byste nevěřili, lidi. A promiňte, protože kamarádi. To je stresující profese, no. Samozřejmě, no. A tak já se jim snažím vysvětlit, že jsem zjistil časem, že jednodušší tu flašku neotevřít, než po ní, do ní potom zase strkat zpátky ten špunt, že... To no. Pak jde, až když už je ta flaška prázdná. No, tak to máte pravdu a ono se to takhle i všeobecně šíří, že se na to má dávat pozor, že alkoholik je vždycky vyléčený člověk, který absolvoval vlastně nemoc a ne, že se jí úplně zbavil. Nicméně, když to jednou dokáže a delší dobu, tak je velmi pravděpodobný, když neudělá zásadní chybu, anebo se něco neodehraje ve vztazích. Musíte být hodnej doma. Cyklicky přichází krize v životě. To no. Nemusíte zapřičinit vy, ale nějaké přichází. Já jsem měl jenom krize z ne z mý viny. Smolař. No jo, ne, tak jasně. Ale zase, krize přichází ženskýma, to vám nemusím říkat, ty se vždycky jde vyměnit, jo? Jo. No, nevím, no. To víte, já se tady k tomu nemůžu vyjadřovat. Ale Božku, já to s váma vidím velmi optimisticky. Bořek Slezáček!